Leben. Schon mal. A čekej, jo, postav si tady na holčičky, to můžu překvapit. Já jsem zpátky. Já nevím, dobrý. Já jsem zpátky. Já nevím, co zpátky. Jsi zpátky, nechci. Počkej. Já nechci žít kubo? Běž na skákat. Neboj, musíš počkat. Musíš tam vytrval, tak paní vám řekne, že... No vnitř, Kuby, tady neskáč. Nechci skákat? Jak dlouho ještě? 10 vteřin. Bude potom ráda se fakt dostat. Tam pro ní normálně vlezete, tady jako to tak normálně funguje. Jo? Jo. Radši vy. Zundete si boty. Tak konec.